Hele, vím, že to vychází trošku pozdě, ale přece jenom. Zdravím a po delší době tady máme video. V tomhle videu si povíme, jaký byly nejlepší mangy, který jsem přečetl za minulý rok. Možná zde najdete nějaké nové kousky, které vás zaujmou. Chci upozornit na to, že mangy nejsou seřazeny nějak od nejhoršího po nejlepší, prostě jak mě to napadlo, tak vám to řeknu. Můžeme začít. Dívka ze země venku je první manga na tomhle listě. Tato temná fantasy manga je od autora Nagabe. Tento příběh se odehrává ve světě, kde existuje hranice mezi lidmi a nelidmi. Lidi jsou prostě obyč, jako ty nebo já. A pak tu máme nelidi, což jsou záhadní tvorové, kteří jsou pro lidstvo nebezpeční. Hlavní příběh se točí kolem dívky jménem Shiva a jejím učitelem, který ji ochraňuje. Manga skvěle kombinuje temnotu, melancholii a strašně to působí jako pohádka. Jako dosti temná pohádka. Na této manze mě asi nejvíce zaujala Nagabeho kresba. Ta je jedinečná a dosti emotivní. Hodně používá kontrastní černobílý ilustrace, je to divný, když je to manga, ale on je prostě dost dobře dokáže sladit s náladou příběhu. Tato manga se zabývá tématy jako osamělost, láska a obětování. Za mě má tahle série unikátní přístup. Není to jako vaše každodenní fantasy manga, je tam prostě něco jiného. Je to hodně hluboký a emotivní příběh, který se zaměřuje na lidskost a vztahy. Jestli vám nevadí temný pohádkový prostředí, tak tuhle mangu bych určitě vyzkoušel. Příběh totiž nabízí spoustu filozofických aspektů, nad kterými si pozastavíte a řeknete si ha, a ještě k tomu máte nádhernou kresbu. Ještě dodám, že pokud se vám líbila manga Čarodějova nevěsta, tak tohle se vám bude líbit. Další na tomto listě máme mangu Pluto, kde sledujeme robotického detektiva Geschichta. Geschicht je ten, který se snaží odhalit tajemství za vraždami robotů a lidí po celém světě. Všechny oběti mají něco společného. V hlavě mají zabudnuté něco, co připomíná rohy. Je to víc a víc větší záhada, protože se zdá, že ty vraždy páchá robot. Což by bylo poprvé za 8 let, co robot spáchal nějakou vraždu vůči člověku. Taky zde máme sedmičku velkých robotů, který jsou vlastně jedny z nejpropracovanějších robotů vůbec. Mají potenciál stát se zbraněma hromadného ličení a také se zdá, že jsou cílem vraha. Taky tu máme zavraždění lidi, kteří se zabývali vlastně robotickým zákonem, který měl dát robotům stejný právo jako lidem. Tato intrigující manga nabízí komplexní a hluboký příběh, který kombinuje detektivní prvky s vědecko-fantastickým světem. Postavy jsou dobře vykresleny a každá z nich má vlastně vlastní motivaci a vlastní tajemství. Chci jenom dodat, že roboti jsou tady opravdu skvělé vykresleni, teda aspoň ta velká sedmička. Manga je hlavně zajímavá, protože se to dotýká témat jako lidskost, morální dilemata a vlastně vztah mezi lidmi a roboty. Pluto je skvělá umělecká a intelektuální manga, která zaujme fanoušky detektivek, sci-fi příběhů a vlastně lidí, kteří prostě zajímají takhle hluboký a komplexní příběhy. Urasawa opět dokázal, že je genius, ale to už by měl každý fanoušek mangy vědět. Jeho adaptace, jeho reimaginace vlastně mangy Astro Boy od Osamu Tezuki je originální a osvěžující. Chci dodat, že mangy od Urasawy jsou dosti komplexní a nároční na pochopení, ale za mě Pluto je všechno, co chcete od Urasawy. V malém množství je to pouze 8 svazků a skvěle vám to prostě ukáže, čeho všeho je Urasawa schopen. Myslím si, že tenhle příběh si opravdu zaslouží u vás šanci. Určitě bych se mangy Pluto nebál a když si nechcete číst, na Netflixu je adaptace, má to pouze 8 dílů a každý díl má hodinu. Takže jo, jestli si to chcete přečíst nebo se na to chcete radši podívat, to je čistě na vás. Anime adaptaci jsem neviděl, ale v traileru vypadala hodně dobře. O této manze nebudu příliš mluvit, mám na ní samostatný video, na který byste se měli určitě podívat. Máme tady The Apothecary Diaries v češtině Deník lékárnice. Řekneme si to jako hodně v rychlosti. Tato manga sleduje Mao Mao, mladou lékárnici, která je unesena do císařského paláce a stává se služebnicí. Semele se pár věcí a najednou je ochutnávačka pro vyšší šlechtu, vlastně ochutnává, jestli není jídlo otrávený. Prostě ochutnávačkou jedu.
Pokud chcete vědět víc, určitě se podívejte na tohle video. Manga se odehrává v imperiální Číně a můžu říct, že hlavní postavu si okamžitě zamilujete. Mao Mao je snad jedna z nejlepších ženských nebo dívčích postav, kterou jsem, co se týče mangy, jako přečetl. Hodně se mi líbí, opravdu si ji zamilujete hrozně rychle. Nemůžete ji nemilovat. V paláci je plno intrik, mocenský hry a spousta nebezpečí, prostě šachy i rolo. Manga vás určitě zaujme svým zajímavým prostředím a unikátní kombinací vlastně historie, léčení a detektivního napětí. Jak jsem říkal, hlavní postavu si určitě zamilujete, je silná, inteligentní a mnohem víc. Manga je velmi pečlivě a detailně nakreslená. Velice dobře to vystihuje prostředí, v kterém se to odehrává a dost to klade na stvárnění emocí. Poutavá manga, která stojí za přečtení. A jo, má to anime, na který se můžete podívat a manga bude vycházet v češtině. Ještě nevím kdy, nebo vím, ale nenapsal jsem si to sem, takže jo. Bokurano je další série, kterou jsem zmínil v jednom ze svých videí. Děj se točí okolo 15 dětí, které jsou nuceni řídit obřího robotického pilota Zerat. Děti se v řízení střídají, dějový arky se spíše zaměřují na to jedno dítě, ale nevynechává to jako ostatní postavy, takže vždycky se to zaměří na to jedno děcko. Ale ty ostatní tam jsou taky. Zerat je robot používaný k boji proti dalším pochybným robotům. Na první pohled je to klasický mechažánr s neobvykle silným zaměřením na rozvoj postav a mimořádně depresivním příběhem. Hlavní postavy těch 15 děcek jsou v situaci, kterou nemůžou nijak ovlivnit a jsou nuceni jednat tak, jak by si úplně nepřáli. Mangu budete číst tak, jakože ji nebudete úplně chtít dočíst, protože postupem příběhu nebo skoro na začátku příběhu budete vědět, jak se tenhle příběh bude vyvíjet. Není to pěkný. Tato manga nabízí hluboký, řekněme kontroverzní příběh o lidských hodnotách a o lidské povaze. Příběh dětí, které se dostali do nelehké situace, je to dosti emotivní a hodně provokativní. Pokud jste fanoušky mecha, komplexních a filozofických příběhů, určitě čekněte Bokurano, ale chci říct, že to asi není úplně pro každýho. Bokutachi ga Yarimashita je manga, která se zaměřuje na skupinku přátel, kteří jsou spokojení se svým průměrným životem, od života nic víc nechtějí. Hlavní postava Tobio doufá v dlouhý život bez nějakých větších problémů. Spolu se svými kamarádama každý den prožívají bezstarostně a dělají, co se jim zachce. Avšak když delikventi ze sousední školy uslyší, jak jim jeden z kámošů říká, ať chcípnou, začínají komplikace. Kamarád jménem Maru je teda brutálně unesen a zbyt. Jeho přátelé ho najdou a jsou doslova zděšeni. A tak začnou plánovat pomstu, jak se pomstí té sousední škole. Když už mají všechno naplánovaný, vrhají se do akce. Ale když to, co mělo být jenom žertem, se stane smrtelným, to by jeho představa o klidném životě hodně rychle mizí. Temná a hluboká manga, která nechává čtenáře lhostejnými. Postavy jsou plný chyb, události a různý prostě věci, co se tam dějou, jsou hodně temný, ale zároveň tahle manga nabízí hodně zvláštní humor a nějakým způsobem tahle manga funguje. Tahle manga je unikátní v tom, jak podává svůj humor. Smál jsem se hlava nehlava, ale přitom mi ten humor přišel hrozně až někdy hloupej a divnej. Ale prostě, asi jak byl naplánovaný, tak to prostě nějak fungovalo. Podobnou mangu jsem nikdy nečetl a od autora si určitě přečtu i další kousky, až na to bude někdy čas. Pokud máte rádi netradiční příběhy, hluboký, temný příběhy s hodně divným humorem, tak tahle manga by pro vás mohla být zajímavá volba. Řekl bych, že preferuju hodně mangy s hlubokým příběhem a s hrozně jako komplexním příběhem, který vás nutí se zamyslet. Čím víc dospíváte, tím víc se mění vlastně vaše požadavky. Vlastně postupem času dojdete k tomu, co se vám jako líbí. No, abych vám trošku usnadnil hledání těchto mang, tak vám dolů hodím odkazy na My Anime List a vlastně všechny zmíněné mangy najdete v popisku videa. Po dlouhé době takovýhle videjko, nevím, kdy vyjde zase další, ale chci ještě natáčení ale chci ještě v době natáčení tohoto videa natočit jedno video. A jo. Takže díky, že jste se podívali na moje video po delší době. Děkuju všem za odběr a tak dále a tak dále. Jsem Jacober a u dalšího videa zase někdy. Čágo.
We'll be right back.